Taká menší challenge. Jamka, vajíčko. A s bírkem. Okay. A za pici. Všechno. Co nechce. To je všechno, jak se zmrt. Píče, ještě na svět kameru. Ježo, píče, není kohací. To je. Je rozdíl, kámo. Voda, když to zajíš. To je to fakt. Papi! Je to ve mně, vole. No, to jsem si pěl poblíž. Pičo, ty si zajíš ličku. Koji, rozumíš? Tak, oj, pičo. Já jsem se, ty pičo, já jsem